V Litoměřickém hradu začala výstava fotografií z českého Švýcarska. Na svědomí má 32letý rodák ze Starých Křečan Lukáš Černý, který v Litoměřicích vystavuje vůbec poprvé. Do Litoměřic jsem dovezl vlastně fotografie z českého Švýcarska. Je to takzvané tajemství českého Švýcarska. Jsou to místa, které si všímáme, ale nebo si je nevšímáme. Je to taková různorodá škála těch fotografií. V podstatě jsou to místa, které třeba navštívíme, nevšimneme si toho a vlastně jakoby přejdeme to třeba dál. Jo, já to fotím tím stylem, že v podstatě každý fotograf začínající třeba fotí kde jako blbost, tak se říká, ale já se třeba zaměřuju tím, že tam ten okamžik se mi líbí, vyfotím ho. No a potom to chvíli jakoby leží, jak se říká, doma v počítači a nebo rok se s tím nic neděje. A pak postupně se ty vlastně fotky dozrávají stejně jako víno v podstatě. České Švýcarsko si mladý reprodukční grafik rozhodně nevybral náhodou. Ve zdejších lesích totiž trávil jako kluk valnou většinu volného času. České Švýcarsko hlavně z toho důvodu, že jsem rodákem z obce Staré Křečany, která v podstatě sousedí s Národním parkem. A jelikož v podstatě jako kluk z vesnice jsem běhal do lesí, takže první vlastně výlety nebo první fotografie právě vznikaly v Českém Švýcarsku nejblíže Kyjovský údolí. Takže všechno okolí krásný lípy a podobně. A potom posléze, pak už člověk jde dál, Pravčická brána a pak takový ty tajemný údolíčka. Takže když jsem měl možnost, já nevím, se správci Národního parku třeba jít i někam do těch míst, kam se turisti nedostanou, tak i tam vlastně vznikaly fotografie a některé toho jsou důkazem právě tady na té výstavě. Litoměřický hrad objevil Lukáš Černý, který se živí i jako komerční fotograf teprve loni. Prostor mu ale učaroval natolik, že zde v případě zájmu plánuje i další výstavy. Jedna z nich by mohla být tvořená fotografiemi řeky Kamenice. Hrad jsem objevil čistě náhodou, protože jsem tady v minulém roce fotil svatbu a fotil jsem ji ve zdejším parku vlastně Václava Havla. A všiml jsem si tyhle ty budovy, takže jsem píděl, co to vlastně je, protože nejsem litoměřický, nemůžu to vědět. Zjistil jsem, že to hrad, zjistil jsem, jaký jsou tady prostory, takže jsem paní hnedka skontaktoval, dohodli jsme se na výstavě a vlastně teď vlastně vznikne jakoby první výstava s tím, že pokud by se dál dařilo, tak bych chtěl právě postupně jakoby další výstavy. Ono těch putovních je spoustu, takže se musí tak nějak jakoby vybrat, s kterou výstavou bych přišel. Ale určitě, pokud by to šlo příští rok nebo za další rok, jo, po stopách řeky Kamenice jakoby první v Litoměřicích. Lukáš Černý vystudoval v Rumburku a jeho první výstava proběhla v roce 2010. Své snímky nejčastěji prezentuje v kavárnách a na úřadech. Pokud se do Litoměřic vrátí s fotografiemi řeky Kamenice, mohou se jeho příznivci těšit přibližně na 60 obrázků. Z této cesty mladý umělec plánuje vytvořit také krátký film.